Krásné nedělní odpoledne, vážené dámy a vážení pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal ve Vlčnově, kde jste určitě všichni přišli na to, co se právě teď před vámi projevilo v plné kráse vlčnovské písně. Tedy na křest CDčka Vlčnovečku Vlčnové. Dnešní odpoledne bude určitě překrásné, protože vlčnovské sbory se na něj poctivě připravovaly a myslím si, že i dnešní počasí a atmosféra všechno přeje tomu, aby celé předvánoční odpoledne proběhlo fantasticky, v pohodě a aby veškeří zpěváci, hosté a všechno ostatní tady klapalo tak, jak má. A kdo se nám dnes představí a kdo dnes bude zpívat? Mužský sbor z Vlčnova zahájil křest tohoto CDčka, ale bude tady také cymbálová muzika Čardáš, taneční soubor Vlčnovian a vlčnovské budové umělkyně. Já vždycky, když přijedu do Vlčnova, tak mě něco překvapí nebo mě něco udělá radost. A to se mně stalo i dnes, hned po 20 minutách, když jsem přijel. Já totiž v práci mám na svém pracovním stole kalendář o Vlčnově, o jízdě králů. A shodou okolností tam byl takový strýček, tehdy jsem ho ještě neznal a říkal jsem si, to je takový strýc do kroje. A nevím, jestli tomu chtěl osud, ale každopádně skončil jsem u toho měsíce a dál už jsem ten kalendář nepřetáčel. No a dnes, když jsem přijel, tak mě byl představený pan Petr Pančocha a já jsem zjistil, že to je přesně ten, kterého mám na svém stole. Takže to bylo první takové mé překvapení a pak byla jedna velká radost, když pan Pančocha přišel a říká, já si myslím, že bychom si mohli tykat. Takže to mě úplně dostalo a to mě udělalo obrovskou radost a já bych ho teď rád vyzval, aby nám řekl pár slov o CDčku a my mezi tím, co si budeme povídat, tak můžete také sledovat na projektoru fotky ze zkoušek a z nahrávání a zkrátka cestu, která vedla k natočení tady tohoto CDčka. Takže jestli můžu, Petře, jak CDčko vznikalo? Ano, můžeš, Petře. Je to zajímavá historie, už jsem o ní hovořil pro novináře o Novoji. Bylo to loňského roku 17. října, kdy se nám velmi dobře podařilo vystoupení právě s cymbalovou muzikou Čardáš. Spolu jsme tam vystupovali a poté, co jsme tam předvedli, nebo někteří, speciální vlčnovský válany, tak jsme zasedli na takovou oslavu, že se nám to podařilo. Nad ránem kamarád Jurka Vlčíku, Víťa Starobůj a já jsme hodnotili ten večer. Přišla myšlenka na to. Říkám, hoši, před 5 rokama, nebo 4 rokama jsem říkal, že bychom mohli natočit CDčko. Co kdybychom to udělali? Akorát potřebujeme peníze. Tak jsme si dali jeden pohárek, druhý pohárek a Víťa potom řekl, tož, co neseženeš, to platím. A tím pádem jsme to odstartovali. Chlapi potom ve zkoušce, když to slyšeli, nechtěli tomu věřit, ale bylo zapotřebí zabrat, domluvit se a dát se do práce a udělat to CDčko. No ale já, jak jsem se díval, tak to nebylo úplně nejjednodušší ta cesta k tomu samotnému natočení. Dokonce tady mám poznámku obtíž s natáčením vytopené studio. Přišlo to tak, to bylo až posléze, než jsme měli přijít natáčet. V únoru, 7. února letošního roku jsme s Víťou vyjeli do nahrávacího studia Lidové školy umění ve Veselí, kde jsme to všechno domluvili, i zvukaře jsme domluvili, termín jsme domluvili a jak byl domluvený termín, bylo dáno, že to CDčko natočíme, nebo musíme natočit. Nesmíme couvnout. Oni všichni vědí, že se na to tlačí, že nesmíme couvnout. Tak jsme posléze začali my na tom pracovat. Přišlo po jízdě králů
sami bychom to nezvládli. Poté, co jsme představili naší režisérce Marcely Trtkové naše písničky a ta řekla, bože, nevím, jestli z toho něco uděláme. Děkujem ti, Marcelko. Po jistě králi přišla spásná myšlenka Marty Kondrové. Došla za mnou a říká, slyšela jsem, že asi na to nebudete mět na celé CDčko. Co kdybychom spojili síly a dali vlčnovské budové umělkyně i Vlčnovian a udělali takové CDčko zvučné. Slovo dalo slovo, domluvili jsme se s Marcelou, k nám začal chodit Tonda Julikánový pomoc, aby nás drilloval, aby nás k čemu si dotáhl. No a tak jsme začali zkoušet, přišlo září a ostatní celky říkají, musíme to přeložit až někdy na leden, únor 2012, protože to nestihneme prostě nacvičit. Tvrdohlavost moje byla, že to musíme, kdybychom měli chodit 3x, 4x týdně do zkoušek. Taky se tak stalo. I náš mužský sbor Druhý hlas chodil někdy i 4x týdně do zkoušek. Nakonec jsme si zvolili termín generální zkoušky týden před natáčením. Bohužel 3 týdny před natáčením volá pan ředitel špatnou zprávu, že jim praskla hadička na WC, taková ta umělohmotná, ona nám kdysi praskla i tady v klubu. To je katastrofa. A oni došli za 3 dny a měli vytopenou celou školu z 2. patra až do přízemí a hlavně studio za 1 200 000 škol. Tak jsme pojali systém domluvy se Standou Valáškem, zvukařem, který nám to měl dělat, a říká, já mám takové malé studio, má příhodné jméno, je to Studio Šopa. Jestli se nebudete zlobit a přijmete to, tak to natočíme v tom studiu. Je to Studio Šopa, které sídlí v Sokolovně v Lipově. Historky o tom, když jsem hledal Lipov nebo Luky, vám vykládat nebudu, protože to by bylo moc nadlouho. Tak jsme teda na to přistoupili a zajeli jsme do toho Lipova se podívat, že to teda tam děláme. Naplánovali jsme si různé termíny. Marcelka nám určila, jaké písničky, a se potom o tom pohovoří. Celečko jsme teda natočili. Tak Petře, já ti moc děkuju, je vidět, že přes obtíže ke hvězdám. A teď už jen pustíme soubor Vlčnovian, který nám zatančí a zaspívá pásmo Vlčnovianu Doma není. Takže ještě jednou a těším se na ten pohárek.